Rokování šlechticů na Zlenicích končí rafinovanou vraždou. V pravé, mrtvolně stuhlé ruce svíral starý muž dýku, zbrocenou jeho vlastní krví. Slavná historická detektivka Radovana Šimáčka v podání Pavla Soukupa. Za úkladnou vraždu hlavu na špalek nebo provaz na krk, tak to má být. Zločin na Zlenicích hradě, léta páně 1318. Bylo již opravdu na čase. Na CD vydává Radioservis, vydavatelství Českého rozhlasu.